Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Máme středu 18. hodinu a to znamená jediné, že právě v tuto chvíli v aplikaci Moje DM začíná další díl pořadu DM Life. V pořadí je to už jedenáctý díl a my si tady dneska budeme povídat o detoxikaci organismu. Prozradíme vám, které doplňky stravy se hodí pro očistu našich jater a také ledvin. Budeme si povídat také na téma, které se snad sklonuje úplně ve všech pádech a to je jarní únava. Možná i vy jste na jaře Nemáte energie, jste vyčerpaní, tak my vám tady dneska poradíme, jak s jarní únavou zatočit. Samozřejmě nebudou chybět ani rady, jak posilnit náš imunitní systém, protože v tomto období je naše imunita stále slabá a rozhodně potřebuje posilnit. Jsem moc ráda, že ve studiu opět můžu přivítat paní Jindru Jeníkovou, výživovou poradkyni a také zakladatelkou firmy Kondice Pro. Paní Jeníková svým poradenstvím pomáhá svým klientům a klientkám. Zlepšovat život, a to už od roku 2000. Paní Jeníková, moc ráda vás tady vítám, jsem ráda, že se zase potkáváme. Pěkný večer. Uh, milí diváci, ještě bych ráda podotkla, že kromě toho, že paní Jeníková je hostem dnešního DM Live, tak je také k dispozici na webu DM. Stačí, když do vyhledávače zadáte Lomeno DM Live, najdete stránku výživové poradenství a tam najdete nejdůležitější otázky, nejčastější otázky. Také tam najdete kontakt na paní Jeníkovou, takže ji můžete kdykoliv napsat. Paní Jeníková moc ráda odpoví. A také tam najdete seznam produktů, na které se vztahuje náš dnešní e-kupon. My vám samozřejmě v tuto chvíli dáváme odkaz na stránku do našeho chatu, tak se na to podívejte. Už jsem toto zmiňovala, i dneska samozřejmě pro vás máme speciální nabídku. Je to e-kupon, který vám zajistí 50 krát více bodů na vaše konto a to při nákupu naprosto libovolného množství doplňků stravy, které jsou vhodné pro detoxikaci organismu, včetně všech produktů ze sortimentu DM, které vám tu budeme dneska představovat. Možná teď si říkáte, že by se vám hodily podrobnější informace. Tady je máte. Jak funguje naše speciální nabídka? Krok jedna. Sledujte vysílání přímo v aplikaci Moje DM. Krok 2. Jděte do sekce Kupóny, kde naleznete aktuální e-kupon. Lze ji získat pouze během vysílání a vždy platí po dobu 7 dnů. Krok 3. Během vysílání se nahoře na obrazovce objeví ikonky zmíněných produktů. Zaujali vás, stačí na ně kliknout a můžete rovnou nakupovat bez přerušení vysílání. Aktivovaný e-kupon uplatníte při načtení zákaznické karty z aplikace Moje DM na pokladně nebo při nákupu v aplikaci Moje DM. Podrobnosti a další informace naleznete na www.dmcz Live. Milí diváci, sledujete pořad DM Live. Dnešním tématem je detox organismu a mě by zajímalo hned na úvod, paní Jeníková, co se děje vlastně s naším tělem teď v zimě? Naše tělo se pomalu, stejně jako příroda, začíná probouzet. Mm -hmm. Minulý týden jsme oslavili svátek Hromnic a říká se na Hromnice o hodinu více. Je o hodinu více vidět a začínáme tak stejně jako v přírodě nabírat energii a proto je fajn nastartovat si látkovou výměnu a začít s tou jarní detoxikací. Asi tušíte, že se bude týkat primárně jater. Je pravda, že bylinky i doplňky stravy na játra můžeme používat v rámci celého roku, ale teď v předjaří je to takové nejsilnější. A vyplývá to z toho, že my v zimě máme tendenci jíst spíše hutné omáčky, tučnější jídla, oříšky. Jenom pro představu, když si představíme krásný sluný letní den, a tam, že bychom si měli dát svíčkovou, uh -huh. tak nás to příliš neosloví. Dali bychom si asi něco odlehčenějšího, třeba zeleninový salát. Ale v rámci chladu, když je nám zima a je ta představa svíčkové, tak to nás zahřeje. Tohle je vlastně pozůstatek, který máme po našich dávných předcích, pro které znamenalo, aby přežili zimu, že potřebovali mít výdelničku dostatečné množství tuků. Potíž je ovšem v tom, že tuky nás velmi zpomalují a tak právě v tom předjaří, které teď je, bychom se měli začít zbavovat těch zimních tukových rezerv. Inspiraci můžeme čerpat třeba u našich domácích mazlíčků, u koček, které už začínají pomalu proštíhlovat. Bez ohledu na to, jestli je venku zima nebo mráz, tak už je zkrátka v přírodě cítit, že jaro se blíží a proto i my bychom se pomalučku měli začít těch zimních kil zbavovat, abychom do jara vstoupili lehčí. Milí diváci, my vám tu během našeho dnešního vysílání budeme převážně ukazovat doplňky stravy. A tak bych ráda hned na úvod připomněla, že doplňky stravy rozhodně neslouží jakožto náhrada pestré a vyvážené stravy a také zdravého životního stylu. Pokud chceme, aby doplňky stravy opravdu účinkovaly tak, jak mají, tak je potřeba, abychom dodržovali doporučené dávkování, které vždycky najdeme na obalu daného produktu. Paní Jeníková, vy už jste to tady zmiňovala. A teď je to správné období na to, abychom očistili naše játra. Tak jestli byste nám mohla poradit, které doplňky stravy nám s tím pomůžou a naše játra vrátí zpátky do té dobré kondice. Nejlepší a nejsilnější bylina, která je určená k regeneraci jaterní tkáně, je ostropestřec mariánský. A je skvělé, že můžeme vybírat z velmi mnoho druhů doplňků stravy, ve kterých je ostropestřec obsažený, Takové dvě hlavní formy, které e, můžeme použít, je buď tuhá nebo tekutá. E, do tuhé formy patří tablety, kapsle, anebo přímo drcený ostropestřec. E, v té tekuté formě jsou kapky, tinktury, syrupy, olej, anebo také čaje. Mm -hmm. Výhodou té tuhé formy je, že nám stačí pouze spolknout tu tabletku, aniž bychom cítili chuť toho, co polikáme. Samozřejmě, že tableta se pak následně uvolní v našem těle a vstřebáme tu účinnou látku, která je v ní obsažená. Já se tady, milí diváci, zastavím u tuhé formy a představím vám tablety, které jsme do dnešního vysílání DM Live vybrali. Tak v první řadě tady pro vás máme Forte, je od značky Apotéke. Je to naprosto skvělý produkt, pakliže chcete opravdu očistit. Vaše játra doporučuje se právě při jarní detoxikaci. I další produkt seženete u nás v DM. Je to očista jater od značky Maxivita, jsou to tablety. Hlavní roli tady hraje ostropestřec mariánský, najdete tady ale také vitamíny C a E, což jsou skvělé antioxidanty, které jsou důležité pro naši imunitu. Oni si také umí poradit s oxidačním stresem. Pojďme si představit také další. Produkt, to už jsou kapsle. Jsou to kapsle Detox, jsou od značky Vitar. Tyto kapsle můžou užívat už i děti od 12 let a také vegané. Co se týká složení, tak i tady najdete ostropestřec. Jsou tu také vitamíny C a E, jak už jsme si řekli, jsou to skvělé antioxidanty. A najdete tady také vitamíny z skupiny B, které jsou samozřejmě neméně důležité. že byste chtěli očistit nejenom vaše játra, ale zároveň také ledviny, tak vám doporučujeme produkt od značky Liftea. Jsou to tablety pro játra a ledviny a v tomto doplnku stravy najdete nejenom ostropestřec, ale je tady také smetánka lékařská a kopřiva. Kopřiva je skvělá, protože je protizánětlivá, je močopudná, má antivirové účinky, také antirevmatické účinky. Rozhodně o kopřivě si tady budeme dneska ještě povídat. Tak tolik ostropestřec a jeho tuhá forma. Paní Mohla byste nám představit další formy? Co se týče té tekuté formy, tak tam patří právě kapky, tinktury, syrupy, potom oleje a čaje. A u těch kapek je velmi cené to, že se poměrně snadno vstřebávají, protože tělo nemusí čerpat energii na rozklad tablety a jsou vhodné pro lidi, kteří mají potíže s polikáním tablet. Další jsem zmiňovala oleje. Olej z ostroperce mariánského můžeme použít buď jako zálivku na salát, nebo si ho přidáme do polévky, anebo ho jenom prostě polkneme na lžičce, protože jeho chuť je příjemně lahodná. No a poslední v řadě těch tekutých doplňků jsou čaje. Tady jenom bych ráda zmínila, že většina bylinných čajů má poměrně nízké množství účinné látky, a proto bychom čaje měli brát spíše jako podporu. Já o nich říkám, že nám slouží dva v jednom protože čaj nám doplní pitný režim, který potřebujeme pravidelně denně dodržovat a zároveň podpoří ten proces detoxikace, který jsme nastartovali nějakým silnějším doplňkem stravy. Milí diváci, samozřejmě, že i do dnešního vysílání jsme pro vás nachystali čaje, ale nech si je ukážeme, tak bych vám ještě moc ráda představila očistnou kůru Metabolik od značky Liftea. A tato očistná kůra je skvělá, protože ona vám pročistí naprosto celý organismus. Je to kombinace bylinných extraktů, a také ovocných šťáv. Najdete tady ostropestřec, také tu najdete švestkovou šťávu a šťávu z aronie. Tato očistná kůra Metabolic od značky Liftea je skvělá v tom, že vám podpoří normální fungování, zažívání a také podpoří takovou tu správnou funkčnost vašich jater a střev. Teď už slibované čaje, pojďte se podívat na náš výběr. Máme tady čaj ostropestřec, jaterní směs od značky Čaj Belináře. V tomto čaji je samozřejmě stropestřec mariánský, ale jsou tu i další bylinky, a to čekanka, a také měsíček a smetánka lékařská. Další čaj, který si u nás v DM můžete zakoupit, je od značky Tékané. Je to byliná čajová směs, která je skvělá, protože vám krásně pomůže s tím, aby se pročistila vaše játra a také žlučník. Je to čaj Tékané, žlučník a játra. No a pak bych vám ještě také moc ráda představila ostropestřecový olej. Je od značky Naprým, je zastudena lisovaný, takže jeho neskutečnou výhodou je, že si zachoval všechny minerální látky, také všechny vitamíny. Najdete zde vitamíny A, B, D, E. Hodí se do salátů, můžete si ho použít také do polévek, můžete si zakápnout vaši oblíbenou kaši, pokud rádi snídáte třeba ovesnou kaši, jáhlovou kaši, stačí přidat ovoce, semínka zakápnout tímto olejem a máte skvělou vyváženou snídani. Je pravda, že tento ostropestřecový olej je lehce nahořklý. Nicméně opravdu je jenom malinko, takže vám můžu zaručit, že v kaši ani v salátu to rozhodně neucítíte. Tak tolik naše doporučení a ostropestřec a tekutá forma. Paní Jeníková, měla byste pro nás ještě nějaký další tip, jak očistit náš organismus? A vy už jste zmiňovala kopřivu a věřím tomu, že mnozí diváci to také znají, že se z jara na očistu našeho těla používá právě čaj z mladých kopřiv a nebo potom jiné byliné čistící směsi, které v sobě právě kopřivu obsahují. No a druhý typ, který nám rozhodně pomůže nastavit to naše tělo na detoxikaci, je pohyb. Protože v momentě, kdy se začneme hýbat, tak se zrychlí náš metabolismus a začneme spalovat ty nadbytkové tukové rezervy a tím samozřejmě našemu tělu velmi ulevíme. A milí diváci, tak se vydejte do přírody, vyražte na zdravotní procházku a pak se doma zahřejte právě tímto čajem. Je to čaj bylináře, čistící čaj. Najdete v něm právě už zmiňovanou kopřivu, která je prostě skvělá, močopodná, má antirevmatické, také antivirové účinky a doporučuje se také popíjet, pakliže máte třeba problémy se žaludkem. V této byliné směsi najdete také břízu, i ta je močopudná, takže budete vylučovat kyselinu močovou. Zároveň má skvělou vlastnost a to dostat z organismu všechny toxické látky a navíc se doporučuje popíjet, pokud vás bolí klouby, máte revma, tak ona má totiž také antirevmatické účinky. Milí diváci, to byly naše tipy na detoxikaci našeho organismu. Já doufám, že jsme vás inspirovali, že jsme vám dali dobré typy, dobré rady. Mně teď napadá otázka, co vy a detox? Děláte pravidelnou detoxikaci vašeho organismu? Hlasovat v naší anketě můžete právě teď. Anketu najdete na vašich obrazovkách nad četem. A když už změníte čet, tak samozřejmě pokud máte nějaký dotaz na paní Jeníkovou, tak se určitě ptejte, pište, my na konci pořadu budeme na vaše dotazy odpovídat. Slibovali jsme vám také, že si tu budeme dneska povídat na téma jarní únava. Na jaře se totiž může stát, že jste unavení, že jste vyčerpaní, že nemáte energii. Může se také stát, že vás omezuje jarní únava třeba v práci anebo při různých činnostech, při oblíbených činnostech. Klikně nám napište na náš chat, co vy a jarní únava, jestli na ní trpíte. A vás, paní Jeníková, bych poprosila, jestli byste nám dala nějaké typy, jak zatočit s jarní únavou. Já jsem si připravila tři typy. Ten první je již zmiňovaný pohyb a tentokrát bych opravdu apelovala na pohyb venku v přírodě na čerstvém vzduchu. A jednak nás podpoří ta energie toho zrodu a toho ozelenění, které v přírodě probíhá a potom se nám také do těla vyplaví. Endorfíny, máme dobrou náladu a máme chuť opakovat věci a starat se dál o sebe. Mm -hmm. A druhý typ je chodit co nejvíc na sluníčko. Opravdu každý papr se který se dotkne naší kůže se počítá, takže stačí třeba i jenom o polední přestávce si na pět minut otevřít okno a vyklonit se ven, protože díky slunci načerpáváme vitamin D3 a samozřejmě slunce nás dobí energii. No a tím třetím typem je saunování, při kterém se velmi zrychluje látková výměna a naše tělo se velmi dobře zbavuje odpadních produktů. Pokud bych se měla podívat do doplňku stravy, uh -huh. tak a, tam je to jednoznačně si zkontrolovat pravidelné užívání vitamínu D3. A, mám totiž zkušenost s mými klienty, že opravdu na podzim koupí poctivě D, pravidelně ho konzumují, ale potom přijde předvánoční úklid, D se schová do skřínky a po Vánocích už se k němu klienti nevrací. Takže jestli hledat nějaký první krok, který nám opravdu pomůže v boji proti jarní únavě, tak je to rozhodně suplementace vitamínem D3. Teď jsem měla pocit, paní Jeníková, že mluvíte úplně o mně. Já jsem přesně takhle přestala užívat vitamín D3. Milí diváci, pokud jste na tom stejně, také už neužíváte Dčko, nebo jste třeba ještě ani nezačali, tak se pojďte podívat, jaký doplněk stravy si u nás v DM můžete koupit. Je od značky Mivolis. seženete ho exkluzivně u nás v DM. Krom Kromě toho, že tímto doplňkem stravy budete do sebe dostávat Dčko, tak do sebe také dopravíte C a selen, což jsou skvělé látky pro naši imunitu. Paní Jeníková, tak teď už víme, že opravdu bychom měli podskivě doplňovat vitamin D3. Mohla byste nám prozradit, na jaké další minerální látky a vitamíny bychom se měli dál zaměřit? Teď v předjaří by druhým krokem, o který bych se postarala, bylo doplňování železa. Je pravda, že železa je v potravinách poměrně dostatečné množství, ale potíž je v tom, že my železo velmi špatně vstřebáváme, maximálně z 10 Takže železo by bylo fajn, aby si ho začaly teď doplňovat jednak ženy, které každý měsíc železo ztrácí při pravidelné menstruaci, a potom i lidé, kteří nejí maso a živočišné produkty a nebo je velmi omezují. A co se týče železa, tak tam spíše než hledat, jakou formu budeme užívat, tak bychom se měli zaměřit na to, v jaké vazbě mm -hmm. bude železo v doplňku stravy obsažené, protože ty standardní produkty s železem mývají velmi špatně vstřebatelnou vazbu a navíc velmi hodně, že nám působí potíže s vyprazňováním a potom také dělají pocit těžkého žaludku i několik hodin po konzumaci železa. Oproti tomu chelátová, nebo také se říká bisklicinátová vazba železa, je to jedna z nejkvalitnějších vazeb, která existuje, tak ta tyhle ty potíže nespůsobuje. A další věc, na kterou by bylo fajn se u železa zaměřit, je, že jsou určité typy potravin, které nám buď zvyšují, anebo snižují jeho vstřebatelnost. Co se týče zvýšení vstřebatelnosti, tak tu velmi ovlivňuje vitamin C. Bylo by tedy vhodné konzumovat železo dohromady s C -čkem a zhruba o 50 snižuje vstřebatelnost železa, když pijeme kávu nebo černý čaj. Není tedy úplně ideální dát si ranní nápoj v podobě právě kávy nebo čaje a rovnou při té příležitosti napolikat železo, protože tam opravdu ztrácíme přes 50 obsahu a pokud někteří diváci hledají důvod, proč omezit anebo úplně přestat pít kávu, tak vstřebatelnost železa by mohla být jedním z nich, protože pravidelní konzumenti kofeinu ztrácí zhruba 15 železa při našem vstřebávání. No a ještě jsem nezmínila, proč vlastně my železo potřebujeme, proč je pro nás tak důležité. Železo je součástí červených krvinek a zodpovídá za přenos kyslíku. Což znamená, že když máme nedostatek železa, tak jsme i hůř o kysličení. A to se právě může projevovat zvýšenou dlouhodobou únavou nebo zhoršeným výkonem při sportování, a nebo také zhoršeným spalováním tuků, i když je třeba správně nastaven redukční jídelníček. Ono totiž tuky se v našem těle pálí za přístupu vzduchu. A je to velmi podobné, jako když bychom si zatopili v kamnech nebo v krbu. Prostě když tam není vzduch, tak to nehoří. Mm -hmm. Tak jste to slyšeli sami, milí diváci, je potřeba, abychom v tomto období opravdu doplňovali železo, tak se pojďte právě teď podívat, v jaké formě ho můžete doplňovat. Může to být klidně forma kapek. My tu máme železo od značky Ovonex, je to uh, železo, uh, jsou to kapky Férum od ovonex. A kromě toho, že tady najdete železo, tak zde najdete také vitamin C, který, jak už tady zaznělo, je skvělý na to, aby se železo daleko lépe vztřebávalo. Nenajdete zde rozhodně žádný cukr, také žádné barviva a není zde ani lepek a laktóza. Další doplněk stravy, který jsme si dneska dostali. Studia DM Life nachystali, je syrup Dr. Svatek. Tento syrup je vhodný už pro děti od tří let. Kromě toho, že v něm najdete železo, tak zde najdete také vitamíny B2, B6 a B12, což jsou skvělé vitamíny na to, aby nám správně fungoval náš nervový systém a také jsou důležité pro to, aby se nám správně tvořily červené krvinky. Tento syrup seženete pouze v online rozšířené nabídce. Další produkt, který tu máme, je take Syrup, tentokrát je od značky Floradix, obsahuje také C, které podporuje vstřebatelnost železa a také obsahuje vitamíny B2, B6, B12, o kterých jsem před malou chvilkou mluvila. Od značky Floradix tu pak máme také tablety se železem a s vitamíny. A další produkt bych vám moc ráda představila, pak když ho ještě neznáte, seženete ho exkluzivně u nás v DM. Je od značky Mivolis a jsou to tablety pro vegetariány a pro pro vegany. Tento doplněk stravy obsahuje všechny důležité minerální látky a také vitamíny. A pokud tedy nejíte maso a nebo ho omezujete, tak si myslím, že tento produkt opravdu potřebujete využívat. Možná jste zaregistrovali, že právě společně s vegetariánstvím a s veganstvím se hodně sklonuje B12, tak právě i vitamin B12 v tomto doplňku stravy najdete. Paní Jeníková, já bych se zastavila u kapek férum od značky Ovonex. My je tady dneska vyzkoušíme, milí diváci, tak jestli byste nám řekla, kolik kapek se má používat a jak je to s tím že Zem obecně. Jak, kam si ho třeba nakapat, jestli je na lžičku, nebo jestli je lepší ho dát do čaje? Tak konkrétně tenhle doplněk stravy je denní doporučená dávka 20 kapek. A ta chelátová vazba, která je tady, tak chuťově není úplně lahodná, mm -hmm. ale dá se tomu lehce předcházet tím, že právě použijeme nějakou ovocnou šťávu, která je tmavě modrá fialová, což znamená, že přirozeně železo obsahuje například černý rybí, zborůvka, aronie. A vlastně v tu chvíli nám ta šťáva poměrně dobře potlačí tu neúplně lahodnou chuť toho železa. Takže já nám takhle na kapu 20 kapek. Mm -hmm. abychom měli tu denní doporučenou dávku železa pro dnešní den. Děkuju. Tak teda na tu jarní únavu, ať se nám vyhýbá obloukem. Přesně tak, na zdraví. Vůbec nevím, paní Jeníková, že jsem do sebe dostala železo. V tuto chvíli opravdu, milí diváci, to vůbec není cítit. Takže pak, že bychom si ho dali samotný, tak ta chuť není... Žádná extra, nicméně pokud ho dáme do nějakého nápoje, tak ani nevíme, že jsme železo polkli. A přesně tak, je to taková praktická vychytávka, abychom opravdu mohli používat železo v kvalitní vazbě a zároveň pro nás nebyl každodenním stresem ta neúplně lahodná chuť. Paní Jeníková, měla byste pro nás ještě další typy, jak zatočit s tou jarní únavou, po případě i podpořit náš imunitní systém? Vhodné jsou další dva minerály, týká se to zinku a selenu. A oba tyhle minerály v našem těle působí i velmi antioxidačně. A já bych tady doporučila zrovna tenhle doplněk stravy, protože v něm najdeme jak, kap, jak selen, tak i zinek. A navíc je tam k němu i vitamin C, který opět zvyšuje jejich vstřebatelnost. A I tady u toho zinku potřebujeme ohlídat vazbu, v jaké se v doplňku stravy nachází. Tady máme zinek ve vazbě chelátu, neboli teda bězglicinátu a selen je tam v organické podobě. Jak selen, tak zinek mají velmi dobrý vliv na kvalitu našich vlasů a nechtů. Selen navíc velmi dobře působí proti oxidačnímu stresu v našem těle, který způsobuje stárnutí buněk, předčasné stárnutí a potom i zvýšenou tvorbu vrásek. Zinek ten velmi pozitivně ovlivňuje náš imunitní systém, pomáhá při hojení ran, možná ženy budou znát zinkovou mast. A měla bych k zinku takovou jednu vychytávku. Když máme v těle dostatečné množství zinku, tak se nám zcitlivují chuťové pohárky na jazyku, mm -hmm. a to primárně na sladkou a slanou chuť. Takže. Uh když budeme méně solit, aniž bychom cítili, že pokrm je nedosolený, tak nám to velmi pomůže v detoxikaci a očistě jater. A pak, když tedy omezíme slazení, aniž bychom se cítili ochuzení, že nám tam cukr v té potravině chybí, tak nám to pomůže při redukci těch zimních kil. Tak teď si myslíme, milí diváci, že jste hned tento produkt dali do nákupního košíku. A já ještě připomenu, že jsou to kapky Zincum Selenium od značky Ovonex. Bylo tu řečeno snad úplně v všechno. A jenom doplním, že neobsahují žádný lepek ani laktózu, nejde zde ani cukr a barviva. A když ještě zmiňujeme ten selen, tak bych ráda připomněla jeden produkt, který už jsme vám tu dneska představovali, je od značky Mivolis. I tady totiž najdete selen a s tímto doplňkem stravy zároveň také doplníte vitamin D3, a také C. Milí diváci, tak to byly naše tipy na to, jak zatočit z jarní únavu. Já doufám, že letos se nám jarní únava vyhne obloukem, přeju nám to všem. My jsme vám samozřejmě slibovali, že budeme řešit nejenom jarní únavu, ale že se také podíváme na náš imunitní systém, protože naše imunita v tomto zimním období je přece jenom stále slabá, může se stát a určitě se stává, že jste často nemocní. A tak si pojďme říci, co nám může pomoci v tom, aby naše imunita byla daleko více odolnější. Paní Jeníková, tak co na imunitu, co byste nám doporučila? A já bych teď zabrouzdala do doplňků stravy, které mají zvláštní název, říká se jim dřevokazné houby. A všechny tyhle ty houby umí velmi silně stimulovat náš imunitní systém a bojují tak skvěle jak s jarními virózami, tak i právě proti již zmiňované jarní únavě. Asi takovou nejznámější v našich zeměpisných šířkách je hlíva ústřičná. Myslím si, že hlívu ústřičnou nepotřebujeme tady dlouho sáhle představovat, milí diváci. Pokud jste ještě neskoušeli doplňky stravy s hlívou ústřičnou, tak vám je můžeme jedině doporučit, protože hlíva ústřičná už se používá v tradiční čínské a také japonské medicíně po tisíce let. Je to opravdu skvělá houba. My tu máme dneska doplněk stravy s hlívou ústřičnou, je od značky Maxivita, obsahuje také rakitník a echinaceu. Hlíva je skvělá, pakliže máte oslabenou imunitu, Učuje se taky vám všem, kteří potřebujete doplnit více energie. Hlíva ustřičná totiž má v sobě spoustu minerálních látek, také spoustu cených vitaminů, umí si poradit s různými zdravotními problémy. My tu máme ještě další doplněk stravy s hlívou, ten je od značky Cemio. A vás bych poprosila, paní Jeníková, jestli byste mohla k tomuto produktu říci více informací. A v tomhle doplňku stravy je vysoký obsah extraktu z lívy ústřičné, pak tam najdeme zázvor, vitamin C a také dostatečné množství vitamínu D3. Takže pokud byste se ho rozhodli diváci používat, tak už nemusíte suplementovat D samotné. A já bych se ještě ráda zastavila u další dřevokazné houby, kterou taky už v našich zeměpisných šířkách poměrně známe. Jmenuje se Rejši. A rejši pomáhá tvořit a udržovat přirozenou obrany schopnost našeho organismu, působí protizánětlivě, podporuje přirozenou funkci kardiovaskulárního systému a udržuje normální hladinu cholesterolu v krvi. Mm -hmm. Rejši je opravdu skvělá houba, milí diváci, také se používá už po tisíce let v tradiční čínské a japonské medicíně. Dokonce ne nadarmo se ji říká božská houba nesmrtelnosti. U nás v DM se ženete rejši od značky Naprým. jsou to kapsle, které se užívají buď celé, můžete normálně klasicky polknout a zapít vodou, džusem, čajem, nebo si tyto bolky můžete klidně otevřít, rozpůlit a obsah vysypat do polévky, do džusu nebo třeba do omáčky. Rozhodně doporučujeme užívat 30 minut před jídlem, anebo alespoň 2 hodiny po jídle. Rejši je skvělá v tom, že obsahuje beta-glukany, které jsou velmi důležité pro náš imunitní systém. Rejši byste měli do svého jídelníčku také zařadit, pakliže. Se cítíte opravdu hodně vyčerpaní a unavení, protože rejši vám umí dodat vitalitu, umí dodat energii. Nenadarmo se právě také doporučuje, že nám porodu, aby se dostali rychleji do kondice. Rejši začněte užívat, i pokud máte třeba astma, alergie, může vás trápit, vysoký cholesterol, anebo špatně spíte. Na to všechno je rejši skvělá. Proto, jak už jsem říkala, ne se jí říká uh, houba nesmrtelnosti. Paní Jeníková, my si tady zatím představujeme doplň. Stravy. Měla vy byste pro nás také nějaký tip na potravinu, která může podpořit náš imunitní systém? Existuje pár potravin, které když přidáme do našeho jídelníčku, tak si uděláme jenom malou drobnou úpravu a přitom velmi energizujeme a vitalizujeme naše tělo. Jako první bych tady ráda zmínila klíčky z fazolí Mungo. Tyhle klíčky jsou velmi jednoduché na přípravu. Naklíčíte si je doma během třech až čtyřech dnů a nepotřebujete k tomu mít žádné speciální náčiní. Klíčky obsahují vysoký obsah vitaminů, minerálů, esenciálních aminokyselin a všechny jsou v aktivní formě. Ta aktivní forma znamená, že ten klíček až do chvíle, než ho vlastně rozkoušeme, je stále živý, stále by mohl dál růst, takže proto jsou pro nás ty živiny v nich obsažené velmi snadno vstřebatelné, úplně maximálně využitelné. A chuť klíčků munga je někde mezi řetkvičkou a kedlubnou. A dá se použít ten klíček do polévek jako krutonky nebo ho nasypat na chleba s máslem nebo s nějakou pomazánkou a nebo ho prostě můžete jen tak volně uzobávat. Já bych vám teď ráda řekla praktický návod, jak si doma můžete klíčky sami naklíčit. Vezmete si nějakou nádobku, plastovou třeba a třetinu jejího dne, dna Zasypete klíčky, zasypete, pardon, fazolkami mungo, zalijete je vodou a necháte to stát buď celou noc nebo celý den, ideálně někde na teplém místě, třeba já je mám v kuchyni na lince. No a potom vždycky ráno a večer propláchnete trošku vody, předsedíte přes prsty jenom, aby jsme nemuseli mazat cítko. A necháte takhle stát s tím, že vody tam potom doléváte velmi málo, aby spodek fa, těch fazolí mungo byl namočený ve vodě, ale hlavičky koukaly ven. Když byste to nechali ponořené celé, tak by se vám mohlo stát, že vám splesniví. No a během třech dnů už vám vlastně takhle vykukují klíčky a je to připravené na konzumaci. Buď se na to doma vrhnete a během dvou dnů sníte, anebo pokud byste potřebovali uskladnit, tak je přendáte do uzavíratelné misky a dáte do ledničky. Protože v ledničce je chlad a tma, takže tam ty klíčky vám zhruba týden vydrží. Další, co je takový typ, který může velmi silně podpořit naší vitalitu a energii, je kvašená zelenina. Kdo má rád pikantnější chutě, tak může zvolit kimči. A kdo spíš upřednostňuje jemnější chuť, tak může zvolit klasické pickles. Výhoda kvašené zeleniny je, že samozřejmě obsahuje také velké množství vitamínů, minerálů a navíc tam jsou i bakterie mléčného kvašení, které pozitivním způsobem ovlivňují náš střevní mikrobiom. Já jsem sem přinesla domácí moji nakvašenou zeleninu, takže ji tady můžeme společně ochutnat. Tak to budu moc ráda, vypadá báječně. Je těžká na přípravu paní Jeníková? Vyrobit si kvašenou zeleninu je opět velmi jednoduchá záležitost. Vyberete si dva až tři druhy zeleniny. Já tady mám zelí, mrkev a cibuli. Zasypete solí a potom jenom necháte opět na teplém místě v kuchyni fermentovat a během 4-5 dnů máte připravenou skvělou kvašenou zeleninu. A opět podobně jako klíčky uchovává se v chladu v ledničce. Je moc výborná, musím ji jedině pochválit. A k čemu bychom si ji tak mohli dát? Jako přílohu nebo přiložit třeba gr ke grilovanému masu? A přesně tak, tu kvašenou zeleninu můžeme používat úplně kdekoliv. To znamená, mm. můžeme si jen tak dát uh, jednu vidličku nebo polévkovou lžíci v rámci dne, anebo může sloužit jako uh, přílohovina, ovšem ne ve velké množství, spíš jako taková dekorace na talíři, abychom do sebe dostali ty vitální látky a ty bakterie mléčného kvašení. Milí diváci, tak klidně si zkuste vyrobit doma kimči anebo třeba pikle. My moc děkujeme paní Jeníková za tuto ukázku, bylo to výborné. Co rozhodně doma taky zvládnete vyrobit, naklíčit, tak to je Mungo. U nás v DM se ženete od značky ProBio, je v bio kvalitě. Naklíčení vám bude Zhruba 2 až 4 dny, pak budete mít naklíčeno. A klíčky munga můžete využít třeba do polévek, můžete si je přidat do salátu nebo třeba jakožto ozdobu různých vašich jídel. Co rozhodně ale nedoporučujeme, je, abyste klíčky už nějak tepelně upravovali, protože byste se zbytečně ochudili o všechny ty skvělé minerální látky a vitamíny, které právě v klíčkách najdete. Paní Jeníková, měla byste pro nás ještě nějaký další tip, jak posilnit naši imunitu? Hodně se mluví o tom, že bychom měli trávit spoustu času v přírodě, na procházkách, pohybové aktivity, zařadit do našeho životního stylu. I to totiž umí pomoci s posílením imunitního systému. Je to tak? Je to pravda, jak už jsme se tady dneska bavili, tak některé z nás trápí jarní únava, a jiné z nás to sluníčko, které už má dneska sílu, přímo tahá ze židlí za rukav, abychom vyrazili ven a začali jsme sportovat. A tam jenom si potřebujeme dát pozor na to, abychom po tom zimním lenošení příliš nepřepálili start a neměli jsme problémy se svalovými křečemi. K ním totiž dochází hlavně z toho důvodu, že máme deficit hořčíku a samozřejmě proč potřebujeme v našem těle hořčík? O hořčíku se říká, že to je král všech minerálů a proto bychom ho měli suplementovat nejenom teď v předjaří, ale měli bychom si ho dopřát buď pravidelně nebo aspoň občas v rámci celého roku. Dostatečné množství horčíků v našem těle podporuje správnou funkci svalů, správnou funkci nervového systému, zvyšuje naší mentální odolnost i psychickou kondici. A možná bych řekla, co se děje, pokud máme horčíku nedostatek, může nás pobolívat hlava nebo můžeme trpět na již zmíněné svalové křeče. A pokud bychom měli větší a dlouhodobější deficit horčíků, tak pak se u nás mohou objevit i krátkodobé výpadky paměti. Takže si myslím, že se rozhodně vyplatí mít v těle horčíků dostatek. A dva takové poslední důvody, proč opravdu stojí za to horčík našemu tělu doplňovat, je, že on nám zkvalitní spánek a pomůže nám, aby naše vlasy a nechty byly zdravé a pevné. Ještě nám také prozrakte, paní Jeníková, v jaké formě je nejlepší hořčík doplňovat. A opět u hořčíku, podobně jako u zinku anebo mm -hmm. u železa, potřebujeme dávat pozor na vazbu, v jaké je zastoupen v doplňku stravy. A můžeme si vybrat ze dvou kvalitních vazeb. Ta jedna je citrát a ta druhá je chelát nebo také bisglicinát, o kterém už jsem tady několikrát hovořila, že to je jedna z nejkvalitnějších vazeb. A já se zaměřím na ten citrát, protože to je číslo jedna u mých klientů. On je to takovýhle uh, pitlíček, který si můžete vysypat do nápoje a má velmi příjemnou pomerančovou chuť. Takže když si uh, chcete ulevit v rámci pitného režimu, že už vás třeba nebaví uh, pít vodu a nebo jenom bylinkové nebo ovocné čaje, uh, tak můžete využít uh, Citrát horčíku, který má krásnou pomerančovou chuť a velmi nás osvěží. Vy tento citrát horčíku můžete u nás zakoupit v DM, je od značky Mivolis. A jak tady paní Jeníková už ukazovala, obsahuje 20 sáčků. V tomto balení najdete 20 sáčků. A každý sáček obsahuje prášek, který, jak jste mohli vidět, je opravdu velmi jednoduše rozpustný ve vodě. Chutná po pomerančích, já jenom tady s dovolením ochutnám. V, uh, myslím si, že je to ideální typ na to, jak doplnit tekutiny a zároveň hořčík do našeho těla. A my, doplňu, my doporučujeme jeden sáček denně. Paní Jeníková, co dál bychom našim uh, divákům doporučili? Tak horčík možná, protože to je král všech minerálů, tak my ho dokážeme do našeho těla vztřebávat i jinak. Nepotřebujeme ho jenom tedy pít, byť tady v podobě citrátu, ale můžeme použít i Epsomskou sůl, kterou si nasypeme do koupele. A je pravda, že v tyhle únorové dny, kdy je ještě chladno, tak by nám koupel právě s horšíkovou solí mohla udělat velmi příjemný a relaxační zážitek. Pokud, milí diváci, nemáte vanu, tak nemusíte být nešťastní. Stačí, když si vezmete nějaký škopíček a nasypete si do něj také epsonskou sůl a budete hořčík vstřebávat přes plosky nohy. Samozřejmě to množství vstřebaného hořčíku není tak vysoké, jako když jsme v epsonské soli celý ponoření, ale na druhou stranu je to lepší než nic. Já sama mám koupelé horčíkové moc ráda a vždycky mám po nich pocit, jako kdyby jsem byla centimetr nad zemí. To tělo je opravdu velmi uvolněné a zrelaxované. U nás, milí diváci, v DM se ženete právě tuto epsomskou sůl. Je od značky All Nature, jak už jsme si tady řekli, je ideální do koupele. Během koupele regenerují vaše svaly, také se detoxikuje váš organismus a zároveň se odbourává stres a všechno napětí. My doporučujeme si vyhradit alespoň 30 až 40 minut na tu koupel, protože to je nezbytná doba na to, aby se všechny ty potřebné minerály dostaly přes pokožku do těla. Tak tolik epsomská sůl od značky All Nature. Pojďme se podívat, jaké další produkty u nás v DM ještě také seženete. Máme tady citrát horčíku od značky Floradix. Je to tekuté magnézium. Doporučujeme pro sportovce, pro těhotné ženy, kojící ženy, pro všechny lidi, kteří mají stresové období anebo mají zvýšenou psychickou zátěž. Další produkt, který vám tu teď ukážeme, jsou kapky Magnézium Liquid od značky a v tomto produktu najdete chylátovou vazbu hořčíku. Kromě toho, že je zde hořčík, tak zde také najdete přes 70 minerálů z Velkého solného jezera v Americe. A také zde najdete vitamin B1, který je velmi důležitý pro naše srdce. A je zde také vitamin B6, který je zase nezbytný, aby se nám správně tvořily červené krvinky. Tak tolik produkty. S hořčíkem. Paní Jeníková, když byste nám měla doporučit nějaký typ na produkt, který třeba není notoricky známý, ale rozhodně stojí za to, abychom ho vyzkoušeli, tak co by to bylo? Byla by to masticha. Uh -huh. A můžeme ji používat v těchto kapslích. A masticha u nás sice není zatím tolik známá, ale ve své domovině. Na jihu řeckého ostrova Chios má mnoha tisíciletou tradici v užívání. Je to vlastně pryskyřice ze stromu řečí Klentyšek, což je pistácie. A už ve starověku se používala jako žvíkačka na čištění zubů, na osvěžení dechu anebo na podporu trávicího aparátu. A my ji dneska používáme velmi podobně. Ona opravdu regeneruje a chrání trávicí aparát. Je to prevence proti vzniku zubního plaku. A pak má ještě jednu úžasnou schopnost. Pokud má někdo zvýšený zápach z úst i přes výbornou zubní a dentální hygienu, většinou to bývá právě proto, že má disbalanci bakterií v dutině ústní, tak tam právě mastycha skvěle pomáhá. Milí diváci, tak pokud máte problémy s trávením, tak vám doporučujeme nastavit mastichu. U nás v DM seženete Chios mastichu od značky Mastic Life. Doporučujeme užívat ráno i večer. Jsou to tobolky, které klasicky zapijete čajem, vodou nebo džusem. Pokud nás sledujete od samého začátku, tak moc dobře víte, že jsme vám tu dneska ukázali opravdu nepřeberné množství doplňků stravy. Všechny byly úžasné, ale když byste paní Jeníková měla vyzdvihnout opravdu jenom takové minimum, měla byste nám udělat základní balíček, tak co by do něho patřilo? Tak určitě první doplněk, který bych zvolila, by byl ostropestřec mariánský a diváci už se můžou rozhodnout sami, jestli jim spíše vyhovuje forma kapslí, tablet a nebo tekutá forma. A druhý doplněk, který jsme opravdu skloňovali téměř po každé, byl vitamin D3. A i když ho ještě nepoužíváte, opravdu stojí za to s ním začít, protože je velmi silný, co se týče podpory našeho imunitního systému, prevence jarní únavy i jarních viróz. No a na třetím místě nemůže být nic menšího než král všech minerálů horčík. A tady bych se přimlouvala za to opravdu ho doplňovat nejenom teď v předjaří, ale aspoň občas i v rámci celého roku. A je důležité ohlídat si tam u něj tu správnou vazbu. A pokud jste někdo, hlavně tedy ženy, spíše častěji unavení, tak tam bych jako číslo jedna doplňovala železo. Mm -hmm. A jak už jsem mluvila u hořčíku, hlídala bych si u železa vazbu, aby to byla ideálně ta chelátová vazba. No a jestliže má někdo problémy s trávicím aparátem, anebo opravdu s nadměrným zápachem úst i přes veškerou péči, tak číslo jedna je masticha. Milí diváci, jak si půjdete k nám do DM nakoupit doplňky stravy, tak rozhodně nezapomeňte využít e-kupon, který vám tu dneska rozdáváme. Vlastně už jsme vám ho rozdali, najdete ho ve vašem kuponovém centru. Tento e-kupon vám zajistí 50 krát více bodů na vaše konto a to při nákupu naprosto libovolného množství doplňků stravy, které jsou právě vhodné pro očistu organismu. Zároveň tento kupon také platí na všechny produkty, které jsme vám tu dneska ve vysílání DM Live ukázali a také představili. Paní Jeníková, já bych vás v tuto chvíli poprosila, jestli byste byla tak hodná a odpovídala byste na dotazy našich diváků. Pojďme se podívat, jaké dotazy přišly do studia. Co je to oxidační stres? A oxidační stres je proces, který vzniká v našem těle a vzniká i naprosto přirozeně jenom tím, že jenom dýcháme. Protože standardně je v našem uh, organismu využíván kyslík ve vazbě O2 mm -hmm. a při dýchání vzniká i kyslík samostatný, jenom O, a ten už v nás způsobuje oxidační stres. Jak na, na očistu u muže, musí něco dělat jinak než ženy? Co se týká detoxikace, tak tam mohou ženy i muži využívat stejné doplňky stravy. Jediný rozdíl, který tam bude, je, že muži potřebují mít vyšší pitný režim, protože jsou obecně vyšší a i těžší na váze než jsou ženy. Pojďme se podívat na další dotaz. Je detox vhodný pro kardiaky? Tam záleží na tom, jaké berete léky. Takže tam bych doporučovala poradit se s vaším obvodním lékařem, aby s vámi probral možnosti, protože detoxikovat se můžeme rychle nebo pomalu a je spoustu doplňků stravy, které můžeme k detoxikaci využívat. Máme tady i další dotaz. Jak na detox organizmu po porodu? Samozřejmě pokud žena nekojí. Tak pokud už žena nekojí a cítí se v kondici, tak v tu chvíli může použít standardní doporučení, která jsme tady říkali, buď dnes, anebo se může vrátit k našemu vysílání v říjnu, kde jsme podrobně probírali detoxikaci pomocí zelených potravin. To byl poslední dotaz. Já děkuji, paní Jeníková, že jste odpovídala. Milí diváci, ještě zbývá vyhlásit, jak dopadla naše dnešní anketa. My jsme se vás ptali, jestli pravidelně detoxikujete. A výsledek této ankety zněl, že detox sice pravidelně neprovádíte, ale plánujete začít. Tak já doufám, že jsme vám dali spoustu inspirace, spoustu typů, spoustu rad a že se vám detox povede na jedničku. Paní Jedíková, já vám moc děkuji, že jste přišla do dnešního vysílání DM Live. Děkuji za všechny skvělé rady a za typy. Mějte se hezky a snad se zase brzy v DM Live uvidíme. Já moc děkuji za pozvání a těším se na další shledání. Milí diváci, pokud byste se chtěli paní Jeníkové ještě na něco zeptat, tak samozřejmě můžete. Paní Jeníková je k dispozici na webu DM. Stačí do vyhledávače zadat www.dmcz DM Live, najít stránku výživové poradenství a tady najdete kontakt na paní Jeníkovou, takže stačí jenom paní Jeníkovou oslovit, napsat a ona vám moc ráda odpoví. Je čas, abychom se rozloučili. Ještě než se budeme loučit, tak bych vás moc ráda pozvala na další vysílání DM Live. Vy už to znáte. Uvidíme se zase za dva týdny ve středu od 18. hodin. A příště si myslím, že potěším hlavně pány, protože si tu budeme povídat na téma, jak se správně starat o mužskou pleť. Milé dámy, i vy se určitě dívejte, protože vám dáme tipy na různé produkty, které pak můžete vaší drahé polovičce koupit třeba k narozeninám, k svátku, anebo jen tak z lásky. Takže se budu na vás těšit 22. února od 18. hodin. Mějte se krásně!